Ať se bude jdeme ještě mnoho. Jdi. Jdi. Lípku taky pečeš. Co má dole? Jsem jí koupil. Já tady furt něco hledá a nic. Víč je dostala po té hledra. Tak do počítače musíme dát, no, Filipo, foj. Co to máš? Do počítače musíme dát baterie. Ne, nezavírej to, Filipe, nezavírej to. Nezavírej to. Filipe, tu čokoládu ne. Fuj. Už je to umatlaný. Kde máš myš? To musíme zkusit. Tam máš tu Filip. Jsem se dá baterie, jestli ne. No jo? Haleď. Co? Tam má Filip jeden dárek. Kolučku, rozbal ten dárek ještě, ten poslední. Nic to ještě někdo nedodal, ne? To, co ty říkáš. Rozbalíš to? Mám chodí pomůže, jsou hodně. Nemá, tak na. Co tam je? Kuk. Já, co to je? Ty máš novou flašku, jo? Kuk, jestli tam není ještě jedna. Není. Pomalu. Tak to jsem měl podobný. Pěkný, tak ryby, já. Tak si slyším. Já vám teplo, děvčata. Má opije. Jednu opije. Kam jdeš? Já co to je. Co chcete taky, tak si dejte jednu krekru. Ještě vyskoumal. Už to není. Co si to dostal? Jo, to je nevýchle. Dobrá, to aby slyšela, když tady si načnu pivo, tak tady bude relu jako... tak to je dobrý teda. Takže ostatní se schová. Hele, zde to násíš tam prny? Já. Si! To je moje. Ale hele, ty jsem říkal, jak jsem minulý rok dostal od vás tu knížko. Já jsem přečel 10 stránek. A už jste se bál. Ne, ale... Filipe! Kde čura? Teď jsem začal číst. Začal číst. No. No, Derikej, mi jdeš na záchod. No, že má plínu. Brzdu. Ty máš brzdu. Teď se posere to. Filipku, pojď rozbalovat. Ty, no, hele, úkoly tam už jsou. Domácí úkoly. Jsi vybrala. Už je to sežrání. Myš, ještě. Tam dolů, zabaví pomalu. Ale ty ho psál jeden. Pojdu. Jdi tam dolů rozbalat. Už tam půjdi, ale ti to všechno veme šerda. Jdi se podívat. Jdi se mě moc. Pomalu. Pozor, jdi se bom. Ty jsi hlapal? Já jdi tady si o tu. O tu hranu. Oni se chce už. Hele, pojď sem, Filipe.
Počkej, to je moje. Tady máš, Fílo, ty. Tale, trhej hezky. Tak si teď roztrhat něče. No, vyskočil. Aha. Ty hopy. Zmačkni ho tam. Mačkni ho, tady, tady. Jím se peče. Nech ho, flítku, nech ho a koukej. Hop! Byl upečenej. No, až do tmava. Je dobrý? Jo. Je, autobus. Jo. Knížka. Nečekám. A tričko, jo? Mamo! Co? Ona nakupovala ližek tuzu. No. Ližiny. To je Benda. Už nežeru. Tak se pojď podívat po pokojíčku. Mamka rozsvítí. Jo! Jo, on to má všechno, co je. Ty bláho, co tu je? Ty bláho. Jo. No trhej. Oho, pořádně. Hilda. Trhej. Hele. Tady máš hrozičku na ruku, kápu, tady. Já. Ty bláho! Sporáka s tíma! Teda, Filipku. Hele. Je, tam je trouba. Jo, klidí. Ty bláho. Ještě tady nepodívej se. No. Ježiš. Člověk je a on má jeden. Je. Filipku. Teta. Už je v troubě. Nepálí to. Musím mu tam dát asi ještě šárovky. Kus kachny. Ne, ještě šárovky. Teda. Pojď nějak zajistit. Tak. Jej mu voda neteče. Vili. Hele. Na, ještě se tady hluzka. Ne. Ne. Babi, už ti nepůjčí, než máš svoje. Hele na to. Už máš kus papíru. Ty bláho. Hele, to tvrdí. To je ten láska. Na, přikrej hned, se ti to nevyteče. Ty bláho. Tak a pojď se podívat. Co budeš vařit? Banán! To bude nějakej guláš. Co budeš vařit? Kokyra! Tak kokyra ještě Dobrý! Kokyra bude vařit. Ale pojď se podívám. Tyva, kokyra! Už začne vařit zítra kokyra.